Ahoj. Já jsem si četl, co mi lidi psali do komentářů na Ask, na Forboys a na všechno, že mi děkují, že já jsem se dokázal přiznat veřejně, že se nebojím s tím výjít ven, že jsem dodal odvahu spoustě lidem se k tomu veřejně přiznat, že jsem ukázal, že když to dokážu já, dokáže to kdokoliv. Dokáže to kdokoliv. A já vám chci říct hlavně to, že ten největší problém, proč to dělá, no to, proč to dělá takový problém, spoustě lidí se přiznat, je, že ta intolerance a nenávist vůči naší komunitě, a to nemyslím jenom přátelé, lidi kolem nás, ale v první řadě rodina a naši nejbližší, je strašný, když lidi vlastně doma nemají tu podporu toho, že by mohli s něčím přijít, říct třeba můj přítel, moje přítelkyně, tohleto, tamhleto. Je to smutný, je to hodně smutný. A lidi, kteří jsou i takoví, kteří si myslí, že jako je někdo ovlivnil, že prostě takovej nebudeš, že je změní, že je někdo ovlivnil takhle, že je někdo nakazil, nebo tak něco, to je nechutný, nechutný, vážně nechutný. A to, když mi lidi i psali, že si myslí, že já to jenom předstírám a že ve výsledku vůbec nejsem gay, to je taky hodně nechutný si dělat z toho legraci, protože už jenom stačí, že naše komunita je hodně těžce braná vůbec ve společnosti. Na to, aby někdo jako já si z toho ještě dělal legraci. Já v žádném případě. Já se snažím naopak pomáhat tím, že se snažím dodávat tu odvahu tím všem, co dělám. Chápu, že někdy to je trochu kontraproduktivní, ale tak to spousta věcí. I Prague Pride, co si budeme povídat. Ale řeknu vám to takhle. Tohle to utrpení tady není navždy. Spousta lidí a několik úžasných lidí v mém životě mi řekli, že takové věci nejsou navždy. Přežijete to nějaký ten den, měsíc, rok, odpojíte se od svojí rodiny a budete volní. Budete si moct dělat, co chcete, budete sami sebou a budete moct být takový, jaký doopravdy chcete. Já věřím, že každý si zaslouží být, jaký doopravdy je a ukázat to, co doopravdy chce. A já věřím každému z vás, protože já vás mám všechny hrozně rád a ať už mě nenávidíte nebo mě máte rádi, mě to je fuk. Všichni jsme lidský bytosti, všichni jíme stejné jídlo, všichni spíme, cítíme stejnou bolest, dýcháme stejný vzduch a takové ty věci, jako s kým spíme, je už ta poslední věc, na které by mělo někomu záležet. Je snad moje věc, jestli mám rád tohle nebo tohle. Důležitý je, jaký jsme uvnitř. A proto chci takhle tímhle způsobem pomoci hodně lidem. Mám vás rád a držte se.